vítejte u nového videjka. A v tomhle videjku, těchto 2-3 dnech, budeme, jak to mám říct, get ready for summer. V pátek máme prostě vysvědčení a dneska sice je 8:45, už jakoby je docela pozdě už, ale musím si udělat nehty. Chtěla bych si udělat takovou jako modrou Francii, třeba tak dlouhý. Mamka nechce, abych nosila dlouhý nehty, ale pokusím se jí přemluvit, uvidíme. Ale potřebuju si dneska ještě umýt hlavu, udělat si ty nehty a zítra udělám všechen zbytek. A teď mám večeři. Když tak, počkejte, mám na sobě podpatky, protože jsou nový a potřebuji je rozchodit. A protože v pátek půjdu v těch podpatkách, takže je potřebuji rozchodit. A mám avocado toast. Už jsem tady u mýho nechtovýho stolečku. A budu si teďka vybrat tady ty velikosti těch nechtů. Tohle natáčím už třeba po 3. A dám vám update, jak budu mít aspoň něco hotový, protože to bude trvat ještě dlouho. Chci si udělat modrou Francii, nějakou asi takovou. O hodinu později jdu teprve malovat, nebo jako malovat. Dělat tu Francii. Je 9:30, ne, jo, 9:30. Uběhla půl hodina a mám 1 ruku. Udělala jsem si takhle modrou Francii a jako mě se mega líbijou, ale podle mě hodně lidem se líbit nebudou. Jakože z dálky je to takový jako takový prostě crazy. Jo, není to jako jak basic bílá Francie, kterou si dělám skoro vždycky. Ale když je léto, tak jsem chtěla něco jako víc prostě jinýho. I když je to prostě čistá Francie, ale jiná barva, tak prostě už to hnedka vypadá prostě úplně jako víc jako jinak. A vůbec nic nestíhám, musím si ještě zacvičit, udělat si everything shower a vlastně ještě si dodělat druhou ruku. Oficiálně mám hotový nehty za 1:03. To je můj rekord asi. Jakože tahle ruka se povedla jako hodně, ale jakoby ta pravá ruka, protože jsem to dělala levou rukou. Takže jako nejsem si vůbec jistá, jestli jsem vám to říkala, ale dělala jsem tady ten nějaký, prostě jsou takové piškoty s jogurtem. Nevím, jestli jsem vám to říkala, ale já si nejsem jistá. No. Prostě. Dala jsem to do lednice a já jsem tam dala strašně moc těch chia semínek. No to je jedno. It's okay. Nemám toho vodu nebo něco asi. Ale prostě víte, tohle jsou jakoby borůvky s chia semínkama a OK. Bude to v pohodě. Teď jakoby tady tohleto dám tady nahoru na to. Nahoru se vám to ukážu pak. Naředila jsem to jako trošku vody, ale jako vypadá to fakt divně, jo. Ale jakoby ono to nešlo poznat, kolik tam dávám těch chia semínek, protože ty borůvky, jak jsou rozmixovaný, tak tam prostě jakoby ta slupka vypadá hrozně podobně jako ty chia semínka, takže jsem prostě jako nevěděla, kolik jsem tam toho dala a kolik jako ne. Takže dala jsem tam toho fakt hodně, naředila jsem to trochu vody a jako třeba to bude v pohodě. Hele, jako vypadá to, já to nechci nějak vyklopit, ale vypadá to prostě takhle. Takže nechám to do zítra a je toho jakože fakt hodně. Využila jsem na to 6 řeckých jogurtů. Dobré ráno, je druhý den a tohle je můj fit. Já jsem včera. A zítra je poslední den ve škole. Přemýšlela jsem, že bych dneska šla do fitka, ale nakonec nepůjdu.
musím si tam stejně koupit takovou tu pernamentku na 10 vstupů, což teď u sebe jakoby nemám ty peníze. Chybí mi 200 korun, takže někdo jede taťka, tak se ho zeptám a půjdu asi někdy příští týden. Asi uvidím. Už jsem přišla domů ze školy a teďka půjdu do bazénu. Čumte, co to je? Hej, buď je to něco z té kytky, anebo je to nějaký úplně hnusný brouk. Jo, takže byla to tady ta hlína z kytky. Dneska si musím taky objednat beršku, protože tam jsou teďka nějaký jako crazy slevy, prostě 50% na všechno. Nebo jako většina, pohybuje se to prostě kolem 50% všechno, třeba 43, 45, 50 a tak. Takže mě tam všechny věci vyjdou na 3000 a normálně by to všechno stalo 6000. Takže se to mega vyplatí ale jako nesmí se to vyprodat, protože to začalo včera v 7 a já jsem to včera zapomněla. OK, teďka jsem už vyšla a asi to tady nějak jako uklidím, že mám tady strašně moc věcí. Mám tady 3 nebo jakoby 2 opalováky, 1 opalovací olej a tady mám kokosový olej. OK, takže v bazéně jsem byla teďka hodinu a půl třeba, nějak tak. A teď jsem dala tohle. Jedla jsem to ráno, ale někdo z toho snědl už třeba 1/5. Jo, třeba 1/5. To jako tak. Takže je to dobrý. Ale je tam strašně moc těch chia semínek. A to už jsem vlastně říkala včera. Ale jinak jako je to dobrý. A možná k těm borůvkám a k těm chia semínkům bych dala něco sladkého. Možná taky ten syrup třeba nebo něco. Jsem tady v kadeřnictví a jdu si udělat takový ten mega blowout. Mám takový pocit, že se mi to vůbec nepovede, ale potřebuji zjistit, jestli si mám zítra udělat rovný vlasy jako žehličkou, anebo tady ten mega blowout. Takže teďka mi to asi bude trvat hodinu, ale prostě jdu to zkusit, mám tady. Uděláme to tímhle a pak na to dám tohle. Na celou hlavu. Takže uvidíme. Mám menší pocit, že se na to za chvíli vyseru, protože jako mně to nejde. Jako by tohle to mělo být celý na vlnu. Co to do prdela? To je nějaká mamčina exkluziv žehlička. Jdu to zkusit s žehličkou. Jestli to nepůjde s žehličkou, tak už se na to vyseru a prostě si zítra vlasy vyžehlím. Ale nechápu, proč to začalo foukat. Tak tohle byl trošku fail. Spalila jsem si koleno. Jo. Nevím, jestli to jde vidět, ale takhle to mám úplně červený teďka. A byla tady úplně taková prostě nafouklá, takhle jako oválná divnově. Půjčila jsem si bráchu v tady ten ledový roller, nebo co to je, na obličej a takhle toto. Udělala jsem si to rovný, protože vůbec mi to nešlo, jako já jsem zkoušela podle mě úplně všechno. Ale prostě ty vlasy prostě nespolupracovaly. Prostě nešlo to vůbec. Takže to mám rovný a zítra si to udělám asi taky rovně. Jakože mám to tak furt, takže tak a asi to ty vlny asi zkusím někdy jindy, spíš jako někdy o víkendu nebo tak něco. Tenhle ten záběr, nebo jak to mám říct, prostě tohleto video natáčím už po 4. No hele, prostě musím dneska si nalakovat nechty na nohách,
nebo jako přelakovat, protože jsou úplně takový jako odrbaný divně a jako vypadá to fakt blbě. A budu mít podpatky zítra právě, kde jdou vidět ty nehty, takže nebo jako prsty, chápeme se. Takže to si musím dělat a přemýšlím, že bych si dala nějakou barvu, třeba takhle jako modrou nebo tyrkysovou. Že jako bílá je sice nejhezčí, ale prostě chtěla bych zkusit něco jiného. Ale vlastně nemůžu, protože budu mít ty podpatky, že jo, v kterých půjdou vidět ty nehty, takže aby to zase nevypadalo potom blbě, když budu mít černý šaty. Já už jsem to zkoušela právě, to jsem vám vlastně neukazovala. Budu mít dlouhý, úplný černý šaty, ty béžové podpatky a potom černou kabelku. Čistě. Takže jako modrý nehty by se k tomu asi fakt, jako tyhle nehty se k tomu vůbec nehodí. Jo? Natož na nohách, ale na nohách to bude prostě asi víc vidět. Nebo jako asi ne víc, ale jakoby jo. A ty nehty jsou vlastně jakoby jediný, co musím dneska už jakoby udělat, protože vlasy jsem už pokazila, nebo jako nepokazila, no to prostě nešlo. A taky bych si tu chtěla uklidit pokoj, protože jako ten bordel je fakt jako crazy. Skvělý. A to je asi všechno, co jako dneska budu dělat. Chtěla bych objednat tu beršku, takže jak si to tady doleduju a kape mě tady voda po celý zemi. Ale jak si to tady dodělám, tak půjdu za mamkou a objednáme to. Napustila jsem mu tam samozřejmě čistou vodu, protože jako už to má na obličej, chápem se. A jdu za tou mamkou, ať to objednáme. A taky jsem úplně pokazila řasenka. Tady je úplně hrozný světlo, ale teďka si lakuju ty nehty, jenom jsem si tam dodělala takový to, kde už to bylo odrostlý a odrbaný. A nechala jsem si tady tu bílou. A půjdu potom do sprchy. Objednali jsme tu beršku už. A mělo by to přijít nějak ve středu, myslím příští den, myslím 1. až 8. nějak. Ale myslím si, že to přijde 1., protože berška vždycky chodí jako brzo, takže mám takový pocit, že by to mělo přijít 1. Teď jakoby za 6 dní. Nebo jakoby v podstatě za 7 už, protože už je jakoby skoro pátek. Teďka se mi tady peče druhá noha, ale mám je takhle. Ten prsteníček se mega nepovedl, ale tak, koho to zajímá. Jsem namalována, ale jako make-up mě trval třeba 35 minut, jo, jako docela dlouho. A navíc ještě nemám furt dodělaný řasy. Teď se dodělat vlasy, jdu si je vyhled, co jsem fakt nechtěla, ale tak jako moc na výběr nemám. Upřímně už jakoby nestíhám, protože už jsem měla mít ty vlasy dávno. Ale tak jako já jsem vstávala o půl hodiny později, ale jako nevím jak, protože mě mělo zvonit jako několik budíků a zvonil mě třeba jenom 2krát. Vlasy mám hotový teda a i make-up ten jako ještě si dodělám ty řasy teda, ale to nějak jako předtím, než budu odcházet. Už mám ty šaty, podpatky si dám taky, asi až potom, si nebudu v nich chodit teďka doma asi. A kabelky a ještě se vlastně musím najíst. Nakonec jsem se teda nenasnídala, ale vzala jsem si sebou tyčinku a nesu tady dárek, je tam
banán a čaj. Ten banán tam nesu jenom, protože jsme se domluvili, že všichni vezmeme banán, on nenávidí banány, náš učitel. Takže si myslím, že nás trošku zabije. Podle mě bude trochu naštvaný. Nevím, ale jako už jdu do školy a takže tady ukončím vlastně tohle video a doufám, že se vám líbilo a vidíme se dalšího. Pa, pa.